bych vás přivítal už na pátém setkání školy Alternativ Olomouci. Škola Alternativ je pod hlavičkou Ekumenické akademie. Ekumenická akademie se snaží o sociálně spravedlivou, tolerantní, udržitelnou společnost, překonávat jisté problémy, které dnes existují nejenom na té sociální, ekonomické a jiných rovinách, ale samozřejmě i v oblasti ekologie. Když se ekologie objevila, tak začínala na jistých pozicích přírodovědných, případně estetických, a svůj politický smysl a rozměr získala nebo začal být chápán někdy v 60. letech, především v takzvaném západním světě. Do Československa se tyto ideje a tento náboj dostává později, získává na smyslu v 80. letech a sehrál svoji roli i ve společenských změnách následujících po 89. roce. Na jednu stranu se ekologie institucionalizovala, což rozhodně nemusí být automaticky negativní. Na druhou stranu získává ten rozměr ze spoda, vznikají sociální hnutí, které tematizují ekologické problémy nejen sami o sobě, ale i ve spojení například s diktátem trhu. Jsem rád, že při tomto tématu můžu přivítat povoleného člověka Arnošta Nováka, kterému nedávno vyšla kniha Tmavozelený svět. O tom, že je tu kmání, se zmíním před diskuzí. A Arnoš Novák je sociální ekolog, zároveň se angažuje v dalších sférách, řekněme praktických, jako zasloužilý skvoter například i v kolektivu kliniky, ale blízká je mu právě ekologická tematika. Po tom, co představí v širších kontextech svoji knihu, budu mít krátkou prezentaci Antonie, zástupkyně Hnutí Limity jsme my, které bude zároveň pozvánkou na klimakem, který proběhne na přelomu června a července. Teď bych vám asi předal slovo a jo, doplním to pak. Jo, tak já děkuji za pozvání. Já jsem byl pozván, abych představil tady tu knížku, která se jmenuje Tmavozelený svět a podtitul je Radikální ekologické aktivity v České republice po roce 89. Tady nechám kolovat. No, takže vlastně představím tu knížku velice stručně, o čem je. A myslím, že je docela fajn, že tady ta prezentace je spojená i s představením Hnutí Limity jsme my, protože tak moje knížka je sice odborná knížka, vlastně na základě té knížky je to přepracovaná verze mý disertace, na základě toho jsem dostal doktorát, takže je to odborná práce, která má naplňovat takový ty všechny odborné jakoby nároky. A vlastně, když se podíváte na začátek té knížky, tak tam já používám citát Michela Foucaulta, který vlastně píše, že nepíšu pro čtenáře, píšu pro uživatele. To je vlastně motto trošku té knížky, která je sice jakoby odborná práce, ale zároveň vlastně od začátku jsem ten doktorantský výzkum dělal trošku více jako takovou reflexi pro ekologické aktivisty. Protože já jsem ten výzkum začal dělat v roce 2010. To znamená v době, kdy to environmentální hnutí České republice bylo hodně institucionalizované, bylo to ještě vlastně před blokádou, která byla na Šumavě v roce 2011. Vlastně environmentální hnutí v té době, jestli tam možný mluvit o hnutí, tady bylo součet několika nevládních organizací. A já jsem vlastně tu knížku trošku, nebo ten výzkum a tu knížku chtěl koncipovat jako takový příspěvek nějaký debaty, nějaký reflexe o tom, kam se dostalo, kam se vyvinulo ekologické hnutí. Vlastně než jsem ten výzkum dodělal, než jsem obhájil disertaci, než jsem to předělal do knížky, protože jsem trošku lempel, tak mě vlastně dějiny předběhly a dohonily a předběhly. Vlastně mezi tím už proběhly blokády na Šumavě,
vzniklo environmentální nebo ekologický hnutí, Liberty jsme my, byl tady Klimaken, takže vlastně možná je dobře, že ta knížka vychází trošku ze zpoždění, že vlastně teď s mnohem, možná to publikum je jako na tu knížku jako mnohem víc připravený, než to bylo třeba dejme tomu před těma 5-6 lety, kdy jsem ten výzkum začal dělat. Ještě vlastně potřeba zdůraznit, že ta knížka je sice jakoby odborná, jsou tam využitý vědecký metody, ale zároveň to vlastně přiznaně angažovaný výzkum, kdy ten výzkum byl dělaný, i ta knížka vlastně psaná, hodně z insiderský pozice, vlastně v těch 90. letech, o kterých ta knížka hodně je, tak jsem se vlastně řady těch aktivit účastnil, spoustu lidí jsem znal, takže vlastně celý je to psaný trošku jako zevnitř toho ekologického hnutí, nebo toho environmentálního hnutí, jak to budeme nazývat. Takže oproti třeba jiným knížkám, který na to téma existují, nebo odborné literatuře, třeba hodně v angličtině, který psal Ondřej Císař, který před zhruba 10 lety vydal takovou knížku známou, kterou možná někdo z vás čet, Politický aktivismus v České republice, nebo Práce v angličtině Petra Jehličky a tak dále, vlastně tady ta knížka tematicky se liší tím, že se nevěnuje jako environmentálním hnutí v celého šíři, ale vlastně zaměřuje se jenom na určitou jeho část, na určitý jeho segment, to, co bývalo označované jako radikálně ekologický, nebo co se tak samo chápalo. Takže vlastně, a tak moje knižka vlastně vychází z té základní teze, že když mluvím o environmentálním hnutí, tak není možný mluvit o hnutí v jednotném čísle, jako nějaký homogenní, jako nerozporný hnutí, ale že environmentální hnutí je v zahraničí, nebo v České republice, tak vždycky to byly jakoby různý proudy, které se mezi sebou by různě lišily, že proto je lepší mluvit o environmentálním hnutí v množném čísle, jako o různých typů a různých hnutích. A vlastně ta moje knížka, nebo ten výzkum, ta moje knížka se zaměřuje na tom jenom to jeho jakoby radikálnější křídlo, to jako radikálnější část. A co, v čem se ještě jakoby liší od těch jiných prací, třeba právě Ondřeje Císaře, tak je, že Ondřej Císař ty svý výzkumy, ty práce, jako píše jako outsider, to znamená někdo zvenčí, kdo vlastně to hnutí zkoumá, popisuje. Na té jeho práci jsou hodně založený na kvantitativním výzkumu, zatímco ta moje práce je hodně založená na kvalitativním výzkumu, rozhovorech, etnografii a, jak jsem říkal, mnohem víc na tom jako insiderském pohledu. A ten rozdíl je taky v tom, že vlastně ty předchozí výzkumy, ty knížky se hodně věnují jako těm oficiálním nevládním organizacím, Hnutí Duha, Děti Země, Greenpeace a zkoumají vlastně tady to. Takže vlastně ta moje teze je, že pokud se mluví o environmentálním hnutí nebo o jakýmkoliv jiným sociálním hnutí, takže vlastně potřeba jako zaměřit se nejenom na ty formální organizace, to znamená na ty oficiálně uznané, registrované nevládní organizace, ale vlastně to sociální hnutí, jakýkoliv má vždycky, je hnutím díky tomu, že má nějakou neformalitu. To má nějaké neformální sítě, neformální skupiny, neformální nějaké jednání a tak dále. To vlastně ty předchozí práce jako trošku opomíjely nebo vlastně neskoumaly, takže vlastně ambicí té knížky je trošku zaplnit i nějaké jako bílé místa v tom jako poznání nebo v té interpretaci toho ekologického nebo environmentálního hnutí. Já vás tady úplně nebudu zatěžovat dopodrobna, o čem ta knížka je. Jenom trošku takové jako vyvarování do toho, kdo by si tu knížku pořídil někde třeba v knihovně nebo koupil a četl, tak já vždycky říkám, že ta knížka má takové jako dvě části. Ta první část je hodně taková jako odborná, teoretická, kdy tam vlastně debatují různý teoretický jako debaty, směry a tak dál. Lidi, kteří nemají nějaký větší jako vědecký ambice nebo nějaký hlubší teoretičtější poznání, tak jako není úplně nezbytný jakoby to číst, když ty debaty jsou tam důležitý pak pro to jako analýzu pochopení toho vývoje v České republice. A druhá část té knížky, zhruba od té stránky 150, vlastně když popisuje nebo analyzuje ten vývoj toho českého environmentálního hnutí se zaměřením na toho radikální část, tak vlastně to už je mnohem vlastně zmínil i některý ty recenzenti, co ty knížky už četli, psali o ní, že tam to je vlastně mnohem zajímavější, barvitější a i pro ty lajky vlastně je to jako docela napínavý čtení. Tak jenom proto, abyste se třeba nenechali odradit úplně na začátkem té knížky, ale dostali si ty druhý poloviny. Proto já tady vlastně nebudu v té krátkém čase, co na tom mám prezentovat, úplně tu první část,
nebo o čem ta knížka je, jak se dělá ten výzkum, jaký teoretický předpoklady, jak byly. Ale jenom se vlastně z té první části bych trošku vypích a využil to, že já tam vlastně popisuju, jak se vyvíjelo to environmentální hnutí, environmentalismus na západě. Protože vlastně to je pak důležitý pro pochopení a analýzu vlastně toho, jak se vyvíjel ten environmentalismus v České republice. To environmentální hnutí, nebo ten environmentalismus se říká, že vlastně přišel v takových třech vlnách. První vlna sahá do začátek, zhruba do poloviny 19. století, kdy se vlastně mimo jiný pod vlivem romantismu objevily první jako snahy o to chránit nějaké části přírody. Romantismus vlastně, který byl, přišel s tou inspirací chránit to člověkem nedotčenou jakoby divočinu, ty kousky nedotčeny člověkem, že v 19. století, hlavně třeba v Anglii, kde se rozvíjel, bylo období rozvoje průmyslové civilizace, vytěžování třeba přírodních surovin v podobě dřeva nebo uhlí a tak dál, rozvoj průmyslu, továren a tak dál, nástup urbanizace, mnohem větší, intenzivnější užívání zemědělský krajin a tak dál. Takže vlastně to všechno pod tady tím vlivem najednou romantismus přišel s tím, že je potřeba chránit ty poslední části nedotčený tedy člověkem té divočiny. A vlastně tady ten impuls mimo jiný toho romantismu vlastně přispěl k té vlně toho ochranářství, která se proměnila nebo projevila zakládání různých okrašovacích spolků, zakládání třeba přírodních rezervací v českých zemích, to je založený že finského pralesa, bubínského pralesa, tak dál. V Americe to bylo zakládání národních parků. No a to všechno bylo jako hodně vedené tou jako ideou chránit vlastně tu divočinu před vlivem toho člověka. Postupně vlastně to pro mě přišlo s takovými praktikami jako to rozvoj turismu, kdy vlastně lidi začali chodit do té přírody, začali vlastně tu přírodu na základě jako to, že ji uznali jako vnitřní hodnotu vlastně oceňovat a chránit, což bylo taky jako posléze. To by důležitý. No a vlastně tady ta první vlna toho ochranářství hodně byla založena na té jako lásce k té přírodě, uznání nějaký vnitřní hodnoty té přírody, ale zároveň se to nikdy nevyvinulo nějaký politický hnutí. Vlastně tady ten typ toho environmentalismu, toho ochranářství, vlastně něco, co existuje jakoby doteďka, existovalo tady vždycky. Byly to různý ty, ať už ty spolky na ochranu přírody, které se vlastně třeba v 20. století přetvořily v takové organizace, jako třeba v našem kontextu byl československý, dneska už Český svaz ochránců přírody, který vlastně vnímá jako tu přírodu jako něco, co je potřeba chránit, ale není to pro ně jako nějaký téma politický. To vlastně tady ten jako politický environmentalismus přichází až na přelomu 60. 70. let v západní Evropě a to je právě ta druhá vlna toho politického environmentalismu. Právě vlastně pod vlivem těch 60. let, který 60. let byly zajímavý tím, že vlastně celosvětově, dneska bych řekl globálně, vlastně otřásly s celým světem poměrně jakoby zásadně jakoby ve všech sférách jakoby lidskýho i vlastně mimo lidskýho života, počínaje vlastně jako lidskou sexualitou, mluví se o sexuální revoluci, proměna genderu a tak dále. Až prostě po nějaký jako globální vnímání toho, že žijem jakoby na jedné planetě. Vlastně ten obrázek, který přinesli kosmonauti, kdy v roce 69 jako obrázek, fotku, kterou udělali z vesmíru planety Země, najednou vlastně bylo pro lidi na celém světě představitelný, že sdíle jednu planetu, proto taky vlastně ty heslo jako jeden svět, jedna planeta, jako sdílený a tak dále. Takže vlastně ty 60. 70. léta přinesly vlastně vzrod environmentálního hnutí, abych to sociální hnutí, který má nějaký jako politický rámec. To, v čem to environmentální hnutí v těch 70. a přelomu 60. 70. let bylo vlastně důležitý to, že z té přírody, která do té doby byla někde jako na okraji té společnosti, vlastně udělala problém. Environmentální problémy, udělala z toho politickou věc, to znamená, že ty věci, které se debatovaly někde na okrajích a politicky někde jako vědci, milovníci přírody a tak dál, vnímali nějaké věci třeba problematicky, tak to hnutí často jako vlastně vzalo ty témata, vynesle do té veřejné sféry, udělalo z nich politiku, která se stala předmětem konfliktu, sporu, vlastně najednou tady to environmentální hnutí začalo využívat jako repertoár jednání, který to ochranářství neužívalo. Byly to demonstrace, stávky, okupace, blokády a tak dále, takže vlastně nějaký konfrontační repertoár jednání. A zároveň vlastně po té obsahové stránce to environmentální hnutí nebo určitá jeho část, protože už v té době bylo rozmanitý, počínaje nějakým autoritářskýma proudama, který říkali, že environmentální problémy se musí řešit jako silným autoritativním státem, až prostě po to
autoradikální environmentální hnutí inspirovaný tou novou levicí, který požadovalo větší demokratizaci, participaci, ale zároveň vlastně to bylo kritikou té západní společnosti, kapitalisticky postavený na ekonomickém růstu, na té představě dominance přírody. Vlastně v těch 70. letech se mluvilo jako v nějaký jako zelený kritice obecní modernity. Vlastně nějaká část toho hnutí. Takže vlastně to byla druhá vlna toho politického environmentalismu, kterou se můžeme spojit vlastně s organizacemi, jako byly Greenpeace, který vznikly v roce 1970, tuším. Friends of the Earth, přátelé země, který pak vlastně vznikly vlastně v Anglii ve stejném období, vlastně rozšířili se jako nějaká mezinárodní síť jako lokálních národních organizací. Vlastně řada těch environmentálních organizací původně vlastně vznikly tady z toho jako často vírovýho hnutí z Greenpeace a používali přímý akce, blokády a vlastně postupně ale v těch 70. a v těch 80. letech se ty nevládní, tady ty velké nevládní organizace vlastně tím způsobem jako etablovaly, staly se součástí toho hlavního proudu ve Spojených státech, vznikly takzvaný Big Greens, vždycky to popisuje Naomi Kleinová v té knížce Just Change Everything, jak se vlastně ty velké nevládní organizace staly takovými expertama na tu ochranu životního prostředí, začala nějakým způsobem participovat vlastně na tom, co dřív vlastně environmentální hnutí vykritizovali. Takže vlastně řada autorů mluví, že v té západní Evropě a západní Americe vlastně hlavně v těch 80. letech dochází, jako k institucionalizaci a kooptaci těch jako velkých nevládních organizací, že jako vlastně to celé, to environmentální hnutí je silně jakoby zatažený do toho, co dřív kritizovalo. Hodně se to pak jako posunulo s tím, když ke konci 80. let se začal prosazovat koncept trvale udržitelného rozvoje, který vlastně byl dostat takový štampl na summitu země v Rio de Janeiro, který pořádá OSN, tak vlastně řada těch velkých nevládních organizací byla pozvaná jako vlastně nějaký konzultanti, který se na tom podíleli. Takže vlastně už v těch 80. letech vlastně v rámci toho environmentálního hnutí, v rámci těch velkých nevládních organizací vlastně vznikla nějaká kritika toho, jak ten environmentalismus je, jakou má podobu, jak je čím dál tím víc kooptované, že se z těch vizionářů, z těch vynálezců, kteří hledali jinou podobu toho udržitelného světa, najednou se stali udržbáři, kteří řeší jako akutně ty nejhorší problémy, ale vlastně jsou to udržbáři, kteří udržují ten moderní průmyslový kapitalistický systém založený na tom ekonomickém růstu vlastně v chodu, že se taky jako poskytují tu první pomoc u těch nejhorších jako průserů, ale vlastně neřeší ty příčiny. Je vlastně na přelomu 80. 90. let to je hodně jako silně vnímaný. Navíc vlastně ty nevelký nevládní organizace hodně byly založeny na určitým typu aktivismu. Už to nebyla ta participace a mobilizace, jako pojďte, jako staňte se součástí toho hnutí. A stali se z nich hrozně jako experti. Třeba Greenpeace se vlastně vypracovalo, že mělo velice jako profesionální aktivisty, který produkovali často velice odborný, expertní, perfektní vědění a zároveň vlastně to hnutí se, jakoby, ta organizace se vlastně odcizovala ty jako členský základně, že možnost pro řadu lidí, jak participovat na tom environmentalismu, bylo vlastně skrze, si řekl, jako šikovou knížku, pošlete nám peníze, my budeme vlastně aktivní za vás. No a vlastně s tím byla řada lidí v těch, na přelomu těch 80. 90. let vlastně nespokojená, třeba v Německu se někdy na přelomu tady v tom období vlastně od německé Greenpeace odtrhla jako jiná skupina, která se založila organizace, která se jmenuje Robin Woods, a která vlastně byla mnohem víc grásů založená. Takže vlastně ta potřeba volání potom mnohem víc grásů aktivismu, což je aktivismus, který jako vychází z dola a nějakým způsobem hierarchický tam jako byla cítit. No a tady vlastně do toho přichází tak na začátku 90. let vlastně třetí vlna toho radikálního environmentalismu, začíná to ve Velké Británii s antidálničním hnutím. Kde to je vlastně, vlastně ty lidi, kteří zakládali tady to, nebo kteří inspirovali, rozjížděli tu třetí vlnu toho environmentalismu. Vlastně v drtivé většině to byly lidi, kteří vlastně byli zklamaný tím, kam se vyvinul ten environmentalismus z té druhé vlny. Často to byly vlastně bývalí lidi aktivní v Greenpeace nebo v Anglii, Friends of the Earth. A jenom vlastně měli potřebu, že potřeba zvolit mnohem jako radikálnější repertoár toho jednání a mnohem vlastně být takový důslednější v té kritice, se vrátit se mnohem víc k té systémovější kritice. V té knížce je to vlastně jakoby popsané, takže já tady nebudu úplně dopodrobná rozebírat, co byl jakoby rozdíl mezi tou druhou a třetí vlnou.
to byl právě rozdíl třeba v tom, jak oni pojímali koncept přímý akce, že dokonce v Anglii je takový terminus technicus, který o té třetí vlně environmentalismu mluví jako environmental direct action movement, jakoby hnutí environmentální přímé akce. Takže vlastně pro ně ten koncept přímý akce stál vlastně hodnotou sama o sobě, často mluví přímá akce jako preferovaný způsob jednání. Takže zatímco třeba pro Greenpeace, jakožto tu druhou vlnu, byla přímá akce, to znamená nějaká blokáda, nebo vyvěšení někde nějakého transparentu, takhle vlastně jako instrumentální jednání, které používali čistě instrumentálně. To znamená jakoby součást nějaké kampaně, když potřebovali přitáhnout pozornost, nebo když se vyčerpali všechny jako legální možnosti, tak v ten moment bylo legitimní použít z hlediska tady toho environmentalismu tu přímou akci až jako poslední možnost a jako čistě instrumentál, zatímco vlastně pro tu třetí vlnu ta přímá akce se stala hodnotou. Oni to nevnímali jenom jakožto nějakou jednorázovou akci, to znamená jako blokádu, i když taky, ale pro ně to vlastně bylo jako synonymum pro to organizovat se jakoby z dola, jako nehierarchicky, samosprávně, a to už vlastně, přímá akce nebyla vnímána jenom jako protest, ale zároveň jako každodenní způsob nějaké organizace a jednání. Takže vlastně o tom jako popisu vlastně rozdíly mezi těma pojetíma té přímé akce, je to tam nějak jako v té teoretické části jako analyticky rozvedený, že pak vlastně tady ty jakoby koncepty různých těch přímých akcí jsou vlastně velice užitečný k tomu, že se můžeme orientovat jako jaký typ té organizace je vlastně tady v českém kontextu. Tady to je vlastně důležitý do rozdělení do těch vln, protože nám to zároveň ukazuje, že ty vlny není něco, co by jako jedna odezněla a přišla druhá, ale že to vždycky jako jenom co přichází navíc. Takže vlastně, když to řeknu velice schematicky, tak ten environmentalismus se skládá vlastně ze tří základních typů. Ochranářství, tak je to environmentalismus té druhé vlny, dneska jsme řekli jako ten reformní spíš, s představou třeba Friends of the Earth, Greenpeace, v českém kontextu asi jako hnutí duha, která je vlastně součást Friends of the Earth, nebo nese hnutí Arnika. A pak tady máme vlastně třetí vlnu toho radikálního environmentalismu, která vlastně v českém prostředí nikdy úplně se jakby nerozvinula. Byly tady v 90. letech nějaký náznaky, ale vlastně nikdy ta třetí vlna se tady jako nerozvinula. A potom vlastně je i ta moje, ta druhá polovina té knížky, jako o tom, proč se třeba tady nerozvinula. Já nevím, jak jsme na tom s časem. Ještě. Takže teď bych jako stručně přiblížil vlastně tu druhou polovinu knížky, která je o tom jakoby českým, teď jsem se chtěl říct jako environmentalismu, ale on to vlastně není o environmentalismu českým jako takovým. To vlastně, jak jsem říkal, začátku té jeho části, takže o ČSOP se tam toho moc nedočtete, o Brontosaurus tam taky vlastně moc nedočtete. Protože vlastně není to o tom jakoby ochranářství, který v té jakoby širší paletě jako environmentálního hnutí má někde svoji roli, ale ten jakoby radikální environmentalismus je někde jinde. Takže vlastně o tom já se tam zmiňuji jenom v souvislosti s tím, jak se vlastně ten environmentalismus rozvíjel v České republice nebo potažil vlastně v Československu. Že ten rozdíl je oproti tomu západnímu světu, že až do roku 1989 jsme tady žili vlastně v autoritativním režimu, který vlastně neumožňoval úplně jakoby rozvoj té druhé vlny toho environmentalismu. Že v 70. a 80. letech tady vlastně existoval v podstatě environmentalismus v podobě toho ochranářství, ČSOP, hnutí Brontosaurus, i vlastně ta ekologická sekce, tak to všechno spíš bylo jako typologie, to, co spadalo do té první vlny toho ochranářství. Protože vlastně ten minulý režim toho reálného socialismu tady vlastně tu politický aktivity nějakým způsobem potlačil, ale nicméně vlastně docela zajímavý, že už koncem 80. let vlastně v rámci třeba ČSOP, ať už v Brně nebo v Praze, vlastně v té mladší generaci, která byla hodně vlastně jako inspirovaná tím západem a vlastně hltala skrze Niku a další časopisy, jako co se děje jako na západě, tak vlastně chtěla dělat něco, nestačilo jim to, co dělá ČSOP, jako ten politický ochranářství, a chtěla dělat něco jako Greenpeace, jako přátelé země, takhle. Takže vlastně v té mladší generaci, v těch letech 88, 89, už zrálo vlastně to založit a dělat něco jakoby takovýho, ne? Vlastně, když padnul ten režim, tak najednou to bylo možné, takže hned po vlastně revoluci 89 tady vlastně vznikají hnutí duha děti země, které vlastně zakládají lidi, kteří dřív byli v ČSOP, ale nestačilo jim vlastně to ochranářství. Takže vlastně vidíme úplně podobný model jako v tom západním světě, že vlastně taky z toho ochranářství vychází jakoby ta druhá vlna. Ale co je vlastně důležitý, jako
že ty lidi, kteří zakládali hnutí Duha, Děti země a tak dál, tak byl inspirovaný na přelomu těch 80. 90. letech Greenpeace a dětma a Friends of the Earth. To znamená, že byl inspirovaný jakby tou druhou vlnou toho environmentalismu, chtěl dělat ten politický environmentalismus a ten reformní. Vlastně, když jsem pak dělal rozhovory s těmi aktivistami, tak oni říkali, že chtěli být jako důsledný, chtěli být nějakým způsobem radikální, ale vždycky chtěli být jakoby součást toho systému, byť třeba na jeho okraji, ale vždycky uvnitř. Takže vlastně ten environmentální organizace, které tady vznikly, o kterých se třeba začalo na začátku těch 90. let mluvit, jakože jsou radikální, jako třeba Hnutí Duha a tak dále, tak byly radikální z toho jako našeho českého pohledu kontextu a vlastně z toho mezinárodního pohledu byly vlastně součástí druhé vlny toho environmentalismu. No a vlastně ta třetí, a je vlastně docela zajímavý, že ta třetí vlna toho environmentalismu vlastně nastává v té Velké Británii třeba v letech 92-93. A to znamená, že v českém prostředí vlastně v té první polovině 90. let dochází vlastně k něčemu, co v tom západním světě trvalo třeba jako 20 let, od začátku 80. let do začátku 90. let, než vlastně jako ten environmentalismus jako vyprodukoval nebo přines jakoby tu svoji jako vnitřní kritiku a přines tu třetí vlnu vlastně v českém prostředí, jako to byla hrozně časoprostorová komprese, tady vlastně no, jako v 90. roce vzniká Hnutí Duha, Děti země, který chtějí být jako Greenpeace a tady ty chtějí dělat to, no ne, no vlastně už v první polovině 90. let tam jako interní kritika, už vlastně lidi jezdějí jakby na západ, jezdějí do Anglie, tam vidějí vlastně ty protest kempy proti těm dálnicím, vidějí tam vlastně tu třetí vlnu toho radikálního environmentalismu, která tam začíná, vlastně tady s tím přijíždějí do Čech a tady se snaží taky jako přinést to sem, jako inspirovaný nějakým způsobem. Takže vlastně hrozně zajímavý, jako, že paralelně s tím, co se dělo jako v té Anglii a v tom západní Evropě, tak vlastně paralelně ty jako podmínky pro to byly vlastně v té České republice. Protože vlastně z čeho vzešla ta třetí vlna třeba v té Anglii, je docela zajímavý, potom vzešla z toho, že se tam prolnuly jako tři takové jako základní jako prostředí nebo vlivy. Jednak to byl vliv těch ekologického prostředí, těch organizací, Friends of the Earth, Greenpeace a tak dál, který vlastně přinesli ten zájem o tu ekologii, ty environmentální aspekty a tak dál. Zároveň se to vlastně prolnul vliv kontrakulturního prostředí, který v té Anglii bylo na přelomu těch 80. 90. let taky silný. Bylo tam hodně jako obrovské množství lidí, kteří žili alternativně, když to bylo nějaký ta back to nature, lidi, kteří jako žili někde na venkově, bylo hrozně silná, tam byla vlastně komunita jako New Age Travelers a Travelerů, kteří vlastně žili jako v malých budkách a v nějakých dodávkách a vlastně kočovali. A hodně silná tam byla vlastně punková subkultura, jo, což je důležitý, že vlastně punkové kapely v Anglii jako zpívali nebo tematizovali ekologický témata, problémy, práva zvířat a tak dál. Hodně silná byla v Anglii jako skoterská scéna, což je zase důležitý, že tady to prostředí dodalo nějaký repertoár jednání, jako je skotování, obsazování jako nějakých jako pozemků a tak dále. A třetí vlastně vliv, který tam byl, vliv jako anarchického prostředí, jo, že tam bylo vlastně, a to tam dodalo vlastně nějakou tu jako antisystému nebo systémovou kritiku, jakoby ten radikálnější obsah a vlastně prolnutí tady těch tří prostředí vlastně bylo jakoby důležitým, jako, že tam vytvořilo takovou jako zvoranou půdu, jako skypřenou, do kterého, když se vlastně zasadili ty semínka toho Earth First, radikální ekologie, tak tam vlastně vzešly. A obzvlášť v té Anglii bylo důležité, že to bylo v době, kdy padla vláda Margaret Thatcherové, po té, co se tam snažila prosadit daň z hlavy, poll tax, proti který byla velká jako kampaň, ta kampaň byla hodně z dola, grassroots, vlastně v březnu 90, po velkých nepokojích v Londýně, Margaret Thatcherová vlastně padla, železná lady, která tam byla v 80. letech, která vlastně porazila stávku horníků, a nejenom vlastně tady ta kampaň proti poll taxu, ale jedním z důvodů, který zlomil vlastně vás, to byl hrozně formativní zážitek pro celou generaci mladých lidí, kteří nejenom viděli, když budou politicky aktivní, když se budou organizovat, když se budou jako zdolávat, tak vlastně bez nějakých politických stran, bez nějakých velkých oborů, které tu kampaň úplně jakoby nevedly. To byla kampaň, která šla hodně jako grassroots, komunitně vlastně, tak, že můžou něco změnit. A vlastně tady ten formativní zážitek, že, jako, že přímá akce funguje, byl vlastně důležitý pro tady tu generaci lidí na přelomu 80. 90. let, že vlastně do toho
prostředí, který i prolínání těch vlivů, těch různých prostředí, nejenom, že to vlastně jako přišla ta vlna toho radikálního environmentalismu. A zase vlastně hnutí proti dálnicím, který začal v roce 92, bylo schopný vlastně zastavit ten plán na výstavbu té dálniční sítě na britských ostrovech. V 95 ta vláda to ustoupila, jedním z důvodů se přiznává, že byl to silný antidálniční hnutí. A vlastně, takže to bylo zase další takové jako vítězství, který ten environmentální hnutí zažilo, takže nebylo to radikální, vlastně, že to jako funguje. Že to byl důvod, proč vlastně to radikálně ekologické hnutí v té Anglii až prostě někdy do roku 2011 vlastně neustále jako rostlo a bylo nějakým způsobem aktivní. No a to, proč to, to říkám? Jakože tady to podhoubí vlastně jako bylo důležitý, díky tomu tam vlastně ten radikální ekolog jako mohla, nebo to hnutí, jako vzniknout a rozvíjet se. Vlastně trošku podobný, ale po x řádů v menší míře vlastně bylo na začátku 90. let, co v České republice. Tady vlastně na začátku 90. let taky došlo k prolnutí různých prostředí, přesně tady těch tří. Tady byly ty ekologické organizace, Hnutí ducha dětí země. Zároveň vlastně rok 89, jako jak padly všechny ty omezení, tak byl obrovský boom, jako že nevím, že se lidi začali o spoustu věcí zajímat, začali hledat, byl úplně chtivý jako po něčem novým, po informacích, a zároveň se vlastně přišla vlna různých subkultur, punkový, hardcoreový kapely, který vlastně na začátku, třeba v tom roce 90, když jsem přijeli ty cizí kapely, tak lidi byli chtiví vědět, o čem jako anglicky zpívají, jak se prostě kolovali, překládali texty. A vlastně jako lidi, kteří začali chodit na punkový hardcoreový koncert, tak zjistili, že prostě ty cizí kapely, které jako lidi poslouchali z kazet, zpívají o právech zvířat, o ekologii, o konzumu, o deštných pralesech a tak dále. A najednou vlastně, takže skrze to se spousta lidí vlastně začalo o ty témata jakoby zajímat. No, takže vlastně spousta pak punkáčů jako začala chodit na ty ekologické akce, které dělaly ty nevládní organizace, které tady často vznikly. Stejně tak jako vlastně byl tady boom anarchistického hnutí, který zase vlastně jako tematizovalo tu ekologii, takže vlastně najednou na začátku 90. let, podobně jako v Anglii, kdy tady došlo k prolínání vlastně tady těch tří prostředí. A podobně vlastně jako v té Anglii, tady byla určitá jakoby generace, ne nějak velká, ale nějaká generace lidí, která měla nějaký formativní zážitek, a mě se to potvrdilo jako ve spoustě těch rozhovorů. Vlastně jakoby ty lidi říkali, že pro ně byl formativní zážitek listopad 89, který se účastnili jako třeba středoškolský nebo vysokoškolský studenti, až prostě najednou jako fyzicky zažili to jako obsazení školy, demonstrace, jako pocit solidarity, a zároveň zažili ale to, že něco změnili. Prostě začátek 90. let byl vnímán jako vítězství, na kterém prostě ty studenti nebo ty mladí lidi měli nějaký jako vliv, a ty lidi to tak jako vnímali. Že když budou aktivní, můžou něco změnit. Vlastně to je ten formativní zážitek, byl hodně pro tu generaci těch 90. myslím pro tu aktivní v těch různě jakoby formativní. Takže všechny vlastně, tak teoreticky všechny tady ty předpoklady tady proto jako tady byly. A trošku přeskočím ten můj výklad, a já vlastně v té knížce pak jako se snažím hledat jako možný interpretace toho, proč vlastně se to jakoby nenaplnilo. No, proč ten potenciál, který tady byl, vlastně nějakým způsobem se nenaplnil. Já se věnuju v té druhé části hlavně vlastně těm jakoby tématům, který nějakým způsobem formovali, který byly pro to hnutí jako důležitý, takže tam popisuju blokádu vesnice Lipkovice v severních Čechách, která měla být zbouraná v roce 92, a vlastně vedla se kampaň proti bourání té Lipkovice, nakonec vesnice byla zbouraná. A po x letech se ukázalo, že všechny ty argumenty těch odpůrců toho bourání, těch jako aktivistů, se ukázaly jako platný. Teď po té vesnici jako nejsou žádné stopy, že tam nikdy byla, ale je to tam všechno zarostlý, jenom jsou tam někde ovocní stromy, kterých to poznáte, a byla zbourána úplně zbytečně. Takže všechny ty argumenty se ukázaly platný. Dalším tématem, kterým se věnuju, je dostavba jaderné elektrárny Temelín. To bylo další důležitý téma, na kterém se formovalo to environmentální hnutí, a třetí pak jsou vlastně na konci 90. let street party, které proběhly v různých městech. A vlastně tady na těch jakoby kauzách vlastně ukazuju, jak se to hnutí formovalo a jakou mělo jako dynamiku. A v čem je vlastně ta moje knížka jakoby jiná než třeba ty předchozí, to Ondřeje Císaře i jejich autorů, tak vlastně jako já potvrzuju tu jejich tezi o té jakoby deradikalizaci a institucionalizaci toho hnutí. Ale zároveň vlastně trošku polemizuju s tím, že jako vůči jako hnutí je to pravda,
ale jako vyčítat to Duze a Greenpeace, že se jako institucionalizovali, deradikalizovali, je trošku nefér. Protože vlastně oni od začátku chtěli být vlastně podobně jako těch jako vzory na západě, vlastně chtěli být tou druhou vlnou toho environmentalismu, oni nechtěli být úplně radikální, to, že byli označovaní nebo se dostali nějak do té pozice, jako byla shodou okolností, které vlastně se proměnilo jako ten společenský systém na začátku 90. let, že se jakoby zavířil prach, a když prostě začal sedat ten prach, jako všechno si sedalo tak, jak více méně má, a ekologové už taky začaly být vnímány jako ty potížisti a problémoví, jako ty ne už jako ty vítězové té revoluce, tak vlastně i ty nevládní organizace našly to své místo, ale vyčítat jim, že byly jako, že se dárady pozvěly jakoby nefér. A já spíš vlastně jako říkám, že spíš jako potřeba se zamyslet a hledat, klásit tu otázku, proč v těch 90. letech nebo později vlastně tady nevznikly nějaké organizace jako na té škále radikality jako vedle těch nevládních organizací, proč tady nebyly nějaký jako grassroots organizace, nějaké jako radikálnější typy. Proč se to vlastně jako by ta představivost, ta imaginace i ten faktický jednání vlastně omezilo, že tady vlastně po roce 2000 v podstatě existovaly tři větší nevládní organizace, Greenpeace, Hnutí Duha, Arnika, možná Sehnutí a tak dále. Ale vlastně nevznikaly tady od konce 90. let žádný jako ty radikální ekologické organizace nebo skupiny, nemusí být jako zaregistrovány. No a na to vlastně, takže tady s tou jakoby otázkou je dobrý číst pak jakoby tu druhou částí knížka, na rozdíl vlastně ještě od těch jiných autorů, který hodně vlastně ten vliv té deradikalizace vidějí v nějakých jako vnějších faktorech, ať už to byl jakoby nástup vlády Václava Klause, který prostě proměnil to politický klima, to, že se ty organizace dostaly na seznam extremistických skupin, že vlastně potřebovali od toho roku 95 jako dokazovat, že nejsou extremistický, museli dokazovat vlastně tu důvěryhodnost, tu serióznost a tak dále. Vlastně já v té knižce jakoby kladu důraz na to, o čem ty jiní autoři napsali, na to, že tam vlastně byly nějaký vnější faktory, které přispěly k tomu, že vlastně ty jako skupiny se deradikalizovaly a zároveň ale, že ten potenciál, aby tady vznikly nějaký jiný další skupiny, vlastně byl jako utlumený nějakým aktivitama zevnitř. A ta moje teze je, že tady ty aktivistické prostředí, když to byly těch ekologů nebo těch anarchistů, nebo subkultury, vždycky v porovnání s zahraničím, kde to byly řádově tisíce lidí, tak tady to byly řádově desítky lidí. V momentě, kdy máte jako malý prostředí desítek jako lidí, tak tam vždycky začnou hrát roli jako osobní, osobnostní faktory. Takže vlastně v momentě, kdy tam máte v prostředí několika desítek aktivních lidí, nějaký charismatický jako osobnosti, který tak najednou ty mají jako možnost ovlivnit to prostředí mnohem víc, než když to velký hnutí o řádu tisíců lidí. A vlastně moje teze je, že role v tom ekologickém prostředí sehrál Jakub Patočka, což byl jako zakladatel Hnutí Duha, a vlastně na začátku i celý 90. let a velice charismatická osobnost a zároveň vlastně i tím, co já nazývám jako vizionář, že vlastně už na začátku 90. let měl jako vizi, měl rozhled, měl mezinárodní kontakty, jezdil jako do zahraničí a tak dále, dokázal vlastně přinést nějakou vizi, nějakým způsobem jakoby natchnout jako lidi a tady to charisma tam hrál jakoby roli, vlastně dokázal nějakým způsobem to prostředí ovlivňovat a vlastně on už od roku 93 jako posléze začal vlastně vystupovat proti tomu, aby jako ekologické organizace a konkrétně Hnutí Duha vlastně spolupracovali s anarchistama, nebo aby se nějakým způsobem spolupracovali, nebo jako nechávali se jako ovlivňovat punkovou subkulturou. Třeba vystupoval proti tomu, aby na akcích Duhy hrály punkové kapely, že říkal o tom, že je to elektronický hluk, že to je kultura, která nemá vlastně jako v lidském prostředí co dělat. Anarchistům vlastně vyčítal, že jsou podobně jako fašisti, nemají vlastně nejistak násilí a tak dále. A tady to vlastně mělo jako čistě jako pragmatický důvod, že vlastně na těch akcích vlastně často anarchisti početně převažovali vlastně jako ty ekologické aktivisty z těch nevládních organizací a vlastně jako Patočka potřeboval mít všechno jako se pod kontrolou, protože ta Duha, jak fungovala celý 90. léta, tak byla vlastně vnitřně velice hierarchická organizace, která vlastně měla nějak, která byla jako vedená tak, že měla jakousi nevolenou radu starších, což byly ty otcové zakladatele, který jako si mezi sebe kooptovali nebo přizvali vždycky další, kteří jako měli to poslední slovo v tom rozhodování. Vlastně řadoví členové v té Hnutí Duha vlastně neměli možnost,
když došlo k nějakým zásadním jako rozhodováním, jako do to, o tom, tom rozhodovatel vlastně do toho mluvit. Tady to se vlastně jako, tady ten, tady ta jako hierarchičnost a nedemokratičnost té duhy, že se ukázovala na to, když on vystupoval proti té spolupráci s anarchistama, že problém byl, že spousta jako členů duhy v 90. letech prošla punkovým, punkovou subkulturou, anarchickým prostředím a měla tam spoustu známých kontaktů. A v momentě vlastně, kdy jako, jako Patočka jako zakazoval jako těm jako tady ty věci, tak vlastně nebyly mechanismy, jak ten vnitřní konflikt v duze vlastně řešit. Takže nakonec před v roce 97 skončilo tím, že z brněnské pobočky duha, která měla 26 členů, 23 členů vlastně odešlo a založilo hnutí duha. Co bylo vlastně obrovské. Založilo nesehnutí. Já vlastně já tak na tom popisuju, jak vlastně tady ty jako problémy ptali, vlastně vždycky vyhřezly při těch blokádách, třeba Temelína v polovině těch 90. let, kde zase vlastně lidi, kteří byli z té hardcore punkové subkultury nebo z toho jako anarchistického prostředí, kde vlastně třeba na těch blokádách představovali třeba i dvě třetiny nebo většinu těch účastníků, vlastně ale bylo k ním přistupovaný vlastně z hlediska vedení duhy jako velice problematicky. Takže to tam já vlastně popisuju, jak tam vlastně jako Patočka a vlastně vedení to duhy budovalo vlastně jasně daný jako hranice bariéry jakoby okolo duhy, že vlastně. A nejen okolo duhy, že vlastně hnutí duha pod vlivem jako Patočky mělo jako interní skupinu, která měla infiltrovat jiný nevládní ekologické organizace a ty schopný lidi přetahovat vlastně jako v té době do duhy. Takže vlastně ty problémy nebyly jenom duha anarchisti, ale i uvnitř. No, takže vlastně tady ta jako na jedné straně velice inspirativní osobnost jako Patočky, jak říkám, ale když se vlastně jako velice problematická, tak v tom malém prostředí vedla k tomu, že tam vznikalo tady to budování bariér a jiný trajektory. Se na druhé straně, v druhé polovině 90. let, vlastně podobně v tom anarchickém prostředí byl jedna charismatická osobnost Petr Volmů, který ale byl úplně jako opačnej než jako Patočka. Ten zase budoval jako takovou ideologickou anarchickou čistotu. A vlastně ty anarchisty, kteří spolupracovali s duhou a tak dále, tak jako je nazývali jako zrádci o nevládních organizacích, mluvil jako o zelených kolaborantech. I vlastně to budování těch hranic a tý, jako to bylo vlastně z druhou strany, že na konci 90. let vlastně se ty všechny prostředí jako nabraly úplně odlišné trajektory a totálně se od sebe jako zdálily. A třeba když byla blokáda v 99. na Šumavě, tak bylo vlastně docela zajímavý, zatímco na těch předchozích environmentálních akcích, už v Lipkovice a tak dál, tam bylo obrovské množství lidí z různých těch subkultur anarchistického prostředí, tak tady ty blokády vlastně na Šumavě jsou skoro žádný, vlastně v podstatě žádný lidi neúčastnili tady z toho prostředí, což se dá jako dokumentovat, protože jsou vlastně seznamy lidí, kteří se ty blokády účastnili a všechno to bylo vlastně lidi z duhy nebo vlastně z těch ochranářských organizací. Takže vlastně v tom roce 99 už ty prostředí od sebe byly totálně jako, jako separovaný. A což je moje interpretace toho, že to byl vlastně jeden z důvodů tady to jako od separace těch jako prostředí k tomu, že vlastně tady nevzniklo něco mimo, něco vedle tady těch vlastně jako environmentálních organizací, ty druhý vlny toho jakoby reformního environmentalismu. Vlastně nakonec ukazuje, to už je závěr, to už v té knižce teda jakoby moc není. Ale jak jsem říkal, že ta knížka mi vlastně historie předběhla a doběhla, tak si musím trošku možná i pochválit, že mi vlastně dala jakoby za pravdu, že teď tady máme kontrolované zhnutí, ale ty jsme my, který vlastně jakoby vzniklo a teď jakoby funguje a tam se přesně potvrzuje jakoby ta moje teze, že v momentě, kdy, jak to řekl, jako, že kdy ty generace těch 90. let jakoby trošku odumřely, jako teď myslím ve všech těch prostředích, jako Patočka už není v Duze, tam ty jako ideologicky čistí anarchisti už taky odešli, vyhořeli a jsou už někdy jako začleněný. Vlastně přišla nová generace, pro kterou vlastně formativní zážitek pro hodně z nich byl vlastně ty studentské protesty v roce 2011. To už v té knížce, jak by říkal, není, to už jako s nějakým následující jako pozorování vlastně pro ty lidi, kteří se účastnili pro Altu a demonstrací proti té Nečasově a Dobešově vládě a tak dále. Pro ně to byl nějaký formativní zážitek, že vlastně začaly být často aktivní v různých ať už ekologických nebo environmentálních nebo nějakých levicových jako spolcích organizacích a že vlastně v těch posledních letech vlastně dochází přesně k tomu, že ta moje knížka končí, že zase dochází jako prolínání různých prostředí a zase vlastně dochází k tomu, co tady
nějakých 20 let nebylo zase, že hardkorový a punkový kapely hrajou benefiční koncerty jako pro ekologickou organizaci Limity jsme my, jo, že najednou. Takže vlastně dochází tady jakoby k prolínání zase jakoby těch prostředí, který to prolínání není nikdy ideální, vždycky tam jsou, že byly konflikty, spory, rozepře, ale tam bude jako, jestli má ta knížka nějaké jako poučení, nebo taky, že vždycky jakýkoliv sociální hnutí, kterých se mít nějaký jako dopad na společnost, tak musí přijmout tu svoji jako rozmanitost, diverzitu a nějakým způsobem s ní pracovat za cenu toho, že tam budou jakoby konflikty, rozpory, ale a tak dále, ale není možný budovat jako jenom hnutí, které budou čistě jako ideologický, který bude mít někdo pod kontrolou, protože jeden z problémů třeba v těch 90. letech byl, že jako Jakub Patočka tady chtěl budovat antijaderný hnutí po vzoru Německa, který zastaví dostavbu elektrárny Temelín, ale zároveň vlastně nebyl ochotný vzdát se vedení toho hnutí. Jo? Přesto to bylo, že to hnutí v těch 90. letech jako povede hnutí Duha, potažmo vlastně jakoby on a ta jako rada ta starší rada těch vedoucích. A takhle někde prostě hnutí, pokud to se sociální hnutí nefungují, jako ty nemají zpravidla nějaké jako, vedení a nikdy, že když se dělají nějaké akce, nikdy nemůže být člověk všechno pod kontrolou. Vždycky tam je to jakoby riziko, že budou nějaké nepředvídatelné jako jednání, důsledky a tak dále. Tak už jsem si vyčerpal svůj čas, přečerpal. Tak já myslím, že bude prostor po diskuzi, až představí Antonie, my ty jsme my. Já se jmenuji Antonie a jsem tady za hnutí Limity jsme my, s tím, že bych chtěla možná trošinku polemizovat s textem, co byl na pozývacím letáčku, protože jsme sice začínali jako hnutí proti těžbě uhlí, ale od toho už jsme se taky trošinku posunuli někam jinam. Limity vznikly v roce 2015 jako reakce na snahy vlády prolomit limity těžby v severních Čechách, s tím, že tehdy jsme měli opravdu podobu fakt jenom protestního hnutí, uspořádalo se několik demonstrací, zmobilizovalo se asi 1000 lidí, kteří potom na různých místech České republiky vyjádřili, že vlastně úplně nechtějí prolamovat limity. To, čeho jsme tehdy dosáhli, bylo, že se nezbourala obec Horní Jiřetín, která měla padnout, nebo město Horní Jiřetín, které mělo padnout bagrům, ale zároveň se na lomu Bílina prolomily limity těžby. V roce 2016 jsme potom měli, nebo členové a členky hnutí měli hodně vlastně důležitý zážitek, a to když v květnu 2016 jeli na naše vlastně první jako limití Ende Gelände. Tehdy tam viděli vlastně, jak vypadá ta třetí vlna environmentalismu v Německu, kdy společně s několika tisíci lidmi obsadili důl a taky uhelnou elektrárnu. No a právě tady ta akce se stala přímým vlastně zážitkem, nebo tím přímým, tou přímou věcí, která způsobila, že jsme se rozhodli, že vlastně chceme něco takového i tady v Česku. A zapříčinilo to, že jsme v červnu 2017 uspořádali na Mostecku první český klimakemp. Tak, tady je vlastně fotka úplně ze začátku, kdy to ještě mělo podobu právě nějaké jako petice a protestního hnutí. Je to fotka, která je vlastně ve fotce nás takového kopečku nad Horním Jiřetínem. Za ním je vlastně zámek Jezeří a za ním je lom, který se měl právě rozšířit a tím pádem zničit tu obec. No a tady už je vlastně několik snímků z klimakempu, že vlastně ta myšlenka, proč jsme vůbec jako využili té možnosti klimatického kempu, tak zase nás jako ten podnět byl z toho Německa, kdy jsme viděli, že se klimakemp může stát místem vlastně jako té kontrakultury. Je to místo, kde úplně neplatí to, jak žijeme v kapitalismu, kdy člověk může být konečně svobodný, může se přímo podílet na tom, co se kolem něj děje, což je vlastně jedna ze zásadních věcí, které jsem zapomněla zmínit úplně na začátku. A to, že limity jsou nehierarchický. Jsme otevřený hnutí, který nemá žádný vedoucí, žádný
vlastně nějaký jako ideový vůdce nebo charismatickýho lídra, ale každý z nás a každá z nás má vlastně stejný slovo a všichni se můžeme společně podílet na tom, kam limity půjdou a kam limity nepůjdou a jak bude vypadat klima kemp a jak nebude vypadat klima kemp. A zároveň právě na kempu jsme hodně využívali ranní a večerní pléna, kde prostě kdokoliv, kdo byl na kempu, měl možnost se vyjádřit k tomu, co se tam děje, jakým způsobem se tam děje a zároveň se přímo podílet na chodu toho kempu, protože jsme si společně vařili, byly tam takové ty práce, které nejsou úplně příjemné, jako třeba vynášení kompostovacích záchodků a nějak to prostě fungovalo a fungovalo to zdola. Jo, tady se fotka z kuchyně, tady vlastně jeden ze stanů, s tím, že jsme tam měli zároveň vlastně i přednášková pásma a workshopy, protože jedna vlastně z těch ideí klimatického kempu je, že ty lidi se tam budou společně vzdělávat a společně rozvíjet. Jo, tady jsou další fotky. Na nich je vlastně hodně zajímavý i to, jak jsou tam propojený různý jako sociální hnutí nebo různý linie i třeba právě toho environmentalismu, protože ta fotka s těma lanama, jak jsou tam lidi ve stromech, tak to je třeba fotka z lezeckého workshopu, který tam dělalo Greenpeace. Dole v tom modrém stanu je fotka Ibrahimoviče, který tam promítá fotky z Lipkovic, z okupace Lipkovic. Ta fotka v tom velkém stanu, tak to je v stanu z recyklovaných velkých plachet, různě jako ODSky a tak. A vlastně vevnitř jako konali workshopy třeba feministického hnutí, nebo tam byly právě lidi z kliniky. A ta fotka úplně dole je z prvního autobusu, který přijel na klimakem, který byl hned pár vlastně kilometrů po výjezdu z Brna zastavený policií a všichni byli legitimovaní s tím, že to jsou předběžné opatření ohledně klimakempu. Tady už je potom fotka z legálního pochodu, který byl vlastně na akční víkend nahlášený. Je to pochod na hraně dolu, který vlastně měl vytyčit červenou linii, která měla vlastně symbolicky znamenat, že už nechceme další rozšiřování toho dolu. Tady je potom fotka, která už není z toho nahlášeného pochodu, ale je z přímé akce, která se v dobu vlastně akčního víkendu konala. Tam nahoře je vlastně ten velký finger, kdy zhruba 150 lidí přišlo až úplně vlastně k rypadlu a rypadlo zablokovalo na celé odpoledne. Pod tím je vlastně ta sedící blokáda, kdy na sobě mají aktivisté a aktivistky ty bílé overaly, které jsou vlastně znázorní jako uniformitu, nebo je to vlastně jeden ze symbolů té přímé akce. A přes rukávy mají právě namalovanou tu symbolickou červenou linii. Vedle toho je potom fotka z menší akce, kdy jedna afinitní skupina, prostě skupina, nešla úplně jako s tím hlavním fingrem, ale šla mimo a asi ve 20 lidech se jim podařilo zablokovat tady ten pásový dopravník a vlastně to je jediná skupinka, která nebyla na té akci zajištěna policií, protože se jim vlastně podařilo tu akci udělat úplně mimo. No a nahoře je potom fotka, která je z druhého dne, z neděle, kdy jsme byli v Ústí vyzvednout naše zahraniční kamarády a kamarádky, protože policie při těch svých zásazích rozdělila lidi na Čechy a nečechy a lidi, co nebyli z České republiky, tak odvezla v noci, vlastně nechala je sedět v autobusu celý den a v noci je odvezla na ústecké cizinecké oddělení, kde je nechala přes noc v celá nepříjemných podmínkách. No a vlastně právě to, že jsme měli na kempu hodně lidí ze zahraničí, tak vychází z toho, že se hlásíme ke globálnímu hnutí. Nechceme, aby to bylo všechno zakopané tady v českém kontextu, ale chceme ukázat, že klimatická změna se týká úplně všech, nezávisle na tom, kde na planetě žijou, nebo jakou národnost mají napsanou v občance. Tak. A tady vlastně taková jako pozvánka s tím, že 27.6. až 1.7.2018
se koná už druhý kemp v České republice, s tím, že ještě neznáme přesně místo kempu, ale už teď vás určitě můžeme pozvat, protože to bude skvělý a doufám, že to bude ještě lepší než v loni. S tím, že ale k tomu, aby se ten kemp stal a byl tak dobrý, jako byl, nebo aspoň tak dobrý, jako byl ten loňský, tak budeme určitě potřebovat spoustu jako pomoci, protože, jak už jsem říkala, limity jsou hnutí zdola a není to tak, že by tady byla nějaká elitní skupina, která zvládne všechno naplánovat a všechno vyřeší dopředu a je vlastně nějak jako zakopaná do sebe a ty jejich meetingy jsou extra tajný a vlastně nikdo se nemůže přidat. Snažíme se být co nejvíc inkluzivní, co nejvíc otevřený a to, jak vlastně v průběhu roku fungujeme, je založený na pravidelných plénech, kdy se vlastně jednou za měsíc na víkend sejdeme a společně rozhodujeme o všech zásadních věcech, které se týkají dalšího směřování hnutí anebo toho dalšího plánování. Takže vás určitě chci pozvat, protože se ten klimakem opravdu sám neudělá, abyste nám s ním pomohli, protože se klimatická změna týká úplně všech, nezávisle na tom, kde jsme nebo kdo jsme. A nejvíc samozřejmě postihuje ty, kteří za tu klimatickou změnu nejméně můžou, protože největší znečišťovatele je to 1% jako nejbohatších a potom země severu, a globálního severu. A jak se můžete zapojit, už jsem tady přesně napsala, určitě můžete přijít na plénum, to nejbližší bude teď konc v Ústí, bude na přelomu nebo na konci dubna. A o tom, kdy bude přesný datum, se můžete dozvědět jak z našeho newsletteru, do kterého, kdybyste se chtěli zapsat, tak můžete určitě u mě. Nepotřebujeme vlastně, nebudeme od vás jako chtít žádný kontaktní údaje, kromě mailu, ať tak jména, kdybyste chtěli být nějak jako personalizovaně oslovený. Zároveň nás určitě můžete sledovat na Facebooku, máme vlastní webové stránky. Ty webové stránky jsou stejně jako hnutilimitysmemi.cz, takže to celkem jednoduchý na zapamatování. A právě máme ten newsletter, kdy aspoň jednou za měsíc vám prostě přijdou nějaký aktuality o tom, co zrovna děláme, kdy bude další plénum, kde nás můžete vidět. Taky jsme teď odstartovali mobilizační tour, kdy máme série různých přednášek, workshopů, taky máme benefiční koncerty. A proto vás chci taky určitě poprosit, kdybyste znali nějaký super kapely nebo měli kapelu a chtěli byste limity podpořit, tak není nic jednoduššího, než nás napsat a domluvit se. To samé s těma přednáškama, kdybyste prostě chtěli, tak my můžeme vlastně dojet kamkoliv a je to jednoduchý na domluvu. A zároveň tady mám naši propagandu, mám tady letáčky a plakáty, takže zase, kdybyste nám chtěli pomoct s velkou masivní letákovou kampaní, abychom byli vidět, tak budeme určitě rádi. A jo, jsem to vzal tak jako rychle a asi to můžeme ukončit a předat slovo. Jo. Já bych, než si představit to jméno, jenom možná doplnil, že on aspekt inkluzivity a snahy o začlenění uznání každého spočívá i v velice dobře zpracované právním informování o důsledcích, které můžou každého potkat, pokud se dostane do přímé akce, která by mohla vést k nějakému překročení zákona a rizikům a následkům z toho plynoucích. A samozřejmě každý do toho nešel, těch lidí, kteří se zúčastnilo pro samotného vstupu, toho bylo těch 150. Bylo asi 150. S tím, že na kempu bylo vlastně dohromady kolem 300 lidí, a právě, jak jsem ukazovala i tu legální akci, tak si každý mohl vybrat podle toho, jaká rizika chce podstoupit. S tím, že limity taky na začátku nebo před každou akcí zveřejňují akční konsenzus, který je víceméně nějak jako psaný podklady pro to, aby člověk věděl, za jakých podmínek, ale to nějaká jako naše psaný podklady pro to, abychom potom lidi mohli podpořit v případných legálních opletačkách. S tím, že máme vlastní právní tým, máme na to i nějaký budget, takže počítáme s tím, že kdyby se lidi
kteří se budou řídit tím akčním konsenzem, tak kdyby se dostali do jakýchkoliv problémů vlastně s policií nebo s naším legislativním systémem, tak budou od nás podpořeni. Takže to určitě není tak, že bychom vás v tom chtěli nechat. Můžeme začít diskutovat, ať už na kohokoliv s dotazem, připomínkou. Jsem chtěl zeptat, ta druhá vlna vlastně na Západě, když vznikala, jak se to bylo financované? No, ta druhá vlna zase zahrnuje jako člověký spektrum různých nevládních organizací, ale... Nebo spíš potom, že když vidíme obrázek, potom třeba vyjít s nějakou obrovskou lodí a tak, tak je vlastně docíl o tom už toho financování. Jako je třeba řada těch velkých nevládních organizací, které byly financovaný na základě těch členských příspěvků nebo té podpory, třeba příklad dobré známý Greenpeace, který se vlastně zakládá na tom, že nebylo žádný peníze od dva velkých organizací, to jsou vlastně sponzorovaný individuální dárců. A to je vlastně jako takový důraz na tu nezávislost. Takže to je jedna krajní, takže vlastně jsou hodně sponzorovaný, což se někdy vyčítalo v tom, že vlastně to bylo takový ten jako, jak se lidi mohli zapojit, pošlete nám peníze, budeme aktivní za vás. Ale pak vlastně řada, to je třeba příklad český kontextu, a o tom dobře popisuje ten Ondra Sýsař v těch svých pracích, vlastně český environmentalismus v 90. letech vlastně nikdy jako tady toho nedosáhl. Tady, když byly český Greenpeace v 90. letech, tak ty vlastně byly financovaný ze zahraničí, jako zahraničníma Greenpeace celý 90. léta. Až vlastně až teprve třeba někdy ke konci 90. let postupně ty český nevládní organizace přijeli na ten jako mechanismus, jako posílejte nám peníze, budeme aktivní za vás. Ale třeba jako konkrétně druhá, nebo tady ty hodně byly závislí na grantech, nebo i dotacích, o grantech. A když to byly nějaký zahraniční nadace, v těch 90. letech byl jako módní vlastně jako aspekt toho, že západní demokracie vlastně podporovala budování občanské společnosti a liberální demokracie v té východní Evropě, takže třeba první polovinu až někdy jako do konce 90. let, kde vlastně byla masivní podpora těch zahraničních nadací a těch vlád, tak by tak vlastně podporovala rozvoj těch občanské společnosti. Takže vlastně, což třeba Ondřej Císař říká, že to byl aspekt, který přispěl k tomu, že tady rozvinul určitý koncept aktivismu, který nazývá transakční aktivismus. To znamená, že český jako aktivismus se vyvíjel, že byly malé skupiny profesionálních aktivistů, který vlastně byl advokační, to znamená, že byly měli přísun jako peněz třeba z zahraničí nebo nějakých nadací a tak dále. Vlastně, a nebyla tady ta potřeba vlastně budovat to hnutí, ať už v podobě toho, že jako lidi posílili peníze jako v případě Greenpeace nebo takový toho grassroots aktivismu, že prostě pro ty environmentální aktivisty bylo vlastně mnohem praktičtější jako sehnat peníze a mít novou skupinu, která vlastně se jako věnuje tím svým jakoby tématu. Takže vlastně a třeba ten radikální aktivismus, ta třetí ona právě jako i tady to kritizovala. Jako, kritizovala jednak to, že vlastně ten aktivismus je závislý na nějakých jako financích, ať už od nějakých třeba ministerství životního prostředí nebo velkých nadací, který to dávají na určitý jako aktivity. Nedají to na blokádu nebo takové. A nebo jako v případě Greenpeace, že ten aktivismus, který mi umožňuje, je ten aktivismus skrze šekovou knížku nebo bankovní účel, jako pošlete na peníze. Takže vlastně ta třetí vlna toho hodně zakladla důraz na to, buď dělat ten jako ty aktivity jako zdarma, nebo jako do it yourself, to znamená skrze, jako udržitelně skrze jako samosprávní projekty nebo takhle, ale by nebylo závislé na těch jako penězích. No. Takže benefiční koncerty, jako sbírky peněz na konkrétní jako aktivity, jako třeba klimakem, byla to vlastně kritika takového jako profesionálního aktivismu. Vlastně, takže zase ta druhá vlna měla různý, jako různý způsoby jako financování, ale pro všechny byl nějaký způsob charakteristický, jako že nějaký způsob limitovali pro jejich činnost. A jak by bylo třeba, když jsi říkal, že v Evropě Británii začalo to proti dálničním hnutí, tak bylo v té společnosti tak, že bylo jakoby nabourávaný, jak máme u nás vlastně vypotopávání to těch hnutí, že vlastně mají jako peníze za profesionální blokovači nebo tak. Bylo to podobné v té Velké Británii třeba nebo
A teď nemyslím, co s jednýma profesionálníma odpovědnými. No, jak je vlastně taková ta šmanice nad nahnutí a mezi schody skupiny a tak? Jasné. To samé jakoby v Británii bylo, nebo jestli to je specifikum? Ne, tam jako ta Británie byla vlastně trošku odlišný kontext, tak bylo jako celý západní Evropy. Vlastně do začátku let, 90. let, vlastně jako v té zvláště Británii, byla vlastně jako docela velká množství mladých lidí, kteří jako žili trošku mimo ten systém. A to bylo třeba v Německu, kde třeba žili jako na podpoře, na dávkách, a to jako se nezaměstnanosti, aby vlastně umožňovalo mít volný čas a být vlastně aktivní. Když to byla nějaká kritika, tak mě říkala, no, ale jako, to je nějaká jako forma sociálního grantu, my nejsme ledoši, my jsme vlastně politicky aktivní. A vlastně umožňovali to mít ten čas a trávit ho nějakým způsobem jako politickou aktivitou. A ta vláda se to vlastně moc dobře uvědomila, nebo ty vlády, v Anglii, ale zase bylo v Německu, že vlastně začaly jako vyškrtat, přijímat různý jako předpisy, opatření, které znemožňovaly, aby mladí lidé vybírali dávky, byly politicky aktivní, takže vlastně třeba v Británii na začátku 90. let právě někdy v první polovině 90. let bylo třeba přijatý opatření, že ten, kdo jako znemožňoval svou zaměstnavatelnost, tak mohl přijít o podporu. Ta znemožňování svý zaměstnavatelnosti znamenalo, že měl třeba piercing, tetování nebo dready. Takže v momentě, kdy došel si jako na úřad práce a měl třeba dready nebo tetování, tak oni mohli říct, že jako snižujete svůj jako zaměstnavatelnost, protože spousta lidí z toho kontrakultního prostředí žila alternativní životy, měli nějaký jako jiný životní styl. Takže vlastně jako, když to byl jako mechanismus, jak třeba jako tady to vyčkatá, to samé vlastně v západní Německu, tam 80. let, a bylo obrovsky silný, jako to alternativní autonomní hnutí, lidi žili ve schodech, podíleli se na těch, vytvářeli prostě celou vlastní infrastrukturu jako trošku mimo stát, ale i díky tomu, že třeba měli stipendia na vysokých školách, nebo jako měli podporu nezaměstnanosti, kterou do toho v podstatě jako základní příjem, co by se to někdy nazvali. No, lidi vlastně využili k těm jako politickým, kulturním, sociálním aktivitám. A vlastně ty systémy západní demokracie to velice dobře uvědomily, že v momentě, kdy na začátku 90. let nastoupil na liberalismus, se škrtal, bylo přijel různých opatření a vlastně to byl jeden jako z tvrdých úderů, který zasadil tady těm jako alternativním jako hnutí, ať už politické, nebo jenom jako že ne, vlastně ty lidi jako museli si vydělávat svým živobytí, ale už nebylo tolik jako času na to jako žít v nějakým protestním kempu nebo být jako nějakým způsobem politicky aktivní. Najednou to bylo mnohem stížený. Což vlastně trošku je i v té mý knížce, jakože některý ty lidi vlastně říkají, že 90. léta v porovnání se současností byly to, že vlastně lidi měli jako relativně víc jak volného času, třeba studovali na vysoké škole a vedle toho mohli být politicky aktivní. Teď vlastně lidi, kteří studují na vysoké škole, tak mají jednu, dvě nebo tři zaměstnání nebo brigády, aby vlastně jako nějakým způsobem poplatili ty svý, a že není už tolik času, možná k tomu, já to už tam o tom nepíšu, tam moje interpretace, vlastně rozvoj i nějakých těch komunikačních technologií, které jako zdánlivě měl umožnit jako síťování těch lidí, tak spíš vlastně najednou jako ten čas je vyboží a vlastně v současnosti je hrozně málo lidí, kteří měli vlastně čas, všichni jsou zaneprázdnění, jako v mnohem větším schodu a tak dále, takže to je jeden z aspektů, který třeba vlastně stěžují na nějaký typ těch aktivit. Takže proti tomu, aby jako lidi někde 24 hodin, 7 dní v týdnu blokovali nějaké jako staveniště, na to vlastně musí mít ten volný čas. To znamená, že půjčil na podpoře, i to i vždycky znamenalo, že ty své životní nápady se snížily na minimum, nebo jsou prostě nějaký studenti, nebo a to je vlastně najednou jako v současné době jako hrozně těžký. Jako. Takže, ale jestli nějaký profesionální, jako, takže tam se nevybavuju, nebo nesetkal jsem se s tím, že by tam byly nějaké jako výtky k tomu, že byly jako profesionálně placený, nebo jako tam spíš jako by to šel proti tomu, že jako osekávali jim tu jako podporu, na kterou měli nárok, aby oni měli nárok, aby vlastně jako by zbavili toho zdroje, který by ten volný čas, který by mohli vyvolat na ty aktivity. Já bych se chtěl zeptat na takový zhodnocení nějaký historický na stranu zelení, nebo obrácení. Tak by to mělo nějak se reprezentovat. V době patročky to bylo jasné, že? Nebo tak by to nějak mělo být. No a potom teda dál, za Husíka, nebo teď teda v novější době, jak to vidíte, nebo jak
to je trošku otázka. Pohlavá strana zelený tady nebo obráceně tady, když se politicky vyvíjí. Nebo jinak, projevilo se vůbec nějak pozitivně, že vůbec, která byl člen vlády, tak byl ministerstvo, že bylo prostředí, nebo... Ta moje knížka vlastně není vůbec o straně zelených, protože je to v 90. letech vlastně ekologický aktivity. Ta strana zelených byly dva odlišní vesmíry. A vlastně úplně to byly jiní lidi. Vlastně, je to divný, jako vlastně tam byla jako ze strany těch ekologických aktivistů, byla to obrovská míra nedůvěry vůči jako straně zelených a strana zelených. Vlastně to byly úplně dva jiný vesmíry, který se moc nepotkávaly, vlastně se to změnilo. Když jako Patočka a některý další lidi, kteří dřív byli v ekologickém hnutí, tak teď konzoličil to, co 2002 to bylo nebo kdy, to se pokusili vlastně úspěšně vlastně obávali stranu zelených. Od té doby vlastně ta strana zelených jako začala nějakým způsobem být viditelnější a nějakým způsobem fungovat. Ale jako potom ta moje knižka není, jako zmínka o Bursíkově, ta vlastně, že když se Bursík dostal do vlády jako ministr životního prostředí, to bylo myslím v roce 98, vlastně po vládě Klause nastoupila nová vláda, v které byl Bursí, tak to vlastně mělo ten efekt, že v té době Duha a Patočka, který vedli kampaň proti dostavbě jaderné elektrárny Temelín, tak vlastně vložili naději v to, že tady ta nová vláda by tu výstavbu zastaví. To vlastně ještě více umírněné, třeba pustili totálně jako repertoár jeden jako blokát jaderný to staveniště Temelína. Poslední blokáda byla 97, nebo už ví, pak vlastně dále to by nedělali. Ti už vsadili na to lobování. Takže kdybych měl částečně odpovědět na to vaši otázku, tak vlastně Bursík ve vládě, a teď mluvím o té vládě, kdy tam bylo 98, tak vlastně přispělo k ještě... On byl poprvý, tam bylo 98. Teď myslím, jako nechci se hádat, tak jsem si tam si říkal, a byl ještě ve vládě za stranu zelené v roce 2007 nebo 2006. Ale poprvý byl Bursík ve vládě v tom roce 98. A to mělo vlastně ten efekt, že jako ty nevládní organizace, konkrétně ta Duha v případě Temelína, vsadili všechno na tu kartu toho lobování. Vlastně než do toho roku 2000, když se snažil ještě to prosadit vypsání toho referenda 2000 o dostavbě jaderné elektrárny, jako se snažili jako i tím jednáním lobování, ale vlastně definitivně opustili jak retoriku, tak repertoár jednání a těch jako radikální kritiky toho společenského uspořádání. Já bych si dovolil tu otázku ještě stručně rozšířit směrem k kantony, jestli bys řekla, jaký je dnes vztah třeba limitů a strany zelených, pokud je tu nějaký zástupce strany zelených, tak by bylo dobré, kdyby se sám taky ozval z opačné strany, což je škoda, že není, já jsem místní zelené zval. No, tak jakože limity tím, že jsou otevřený, vlastně tak, no nevím, jestli ještě jsem zaplatila příspěvek. Každopádně, jakože tady tohle je, máme tam spoustu členů a členek, kteří v zelených jsou, ale limity jsou se svýma aktivitama vysoce politický, ale jsou prostě nevázaný na žádnou politickou stranu, vzhledem k tomu, že úplně se nestotožňujeme s tím řešením skrz jako politický stran nebo skrz stranický systém. Takže jako jednotliví členové a členky hnutí tak mají nějaké své politické preference. A jako třeba program strany zelených byl limitům nejbližší tím, co v něm bylo. Ale to je tak všechno asi, no. Prostě jako personálně se to může někde krýt, ale. A můžu k tomu? Pokud teda se něčeho chce dosáhnout, tak není přece potřebná cesta i tady přes ty politický jako organizace nebo organizace? Prostě přes politiky. Jako jo, je to jedna z cest, ale to, proč vlastně limity jsou tak specifický teďkonc, je to, že právě používají jako přímou akci, jako svoje preferované aktivity. Což jako znamená, že naše prostě to, na co my se soustředujeme, je prostě přímá akce, je ten Klimakem. A teďkonc třeba, když se připomínkuje EJAK Bílině, která se má znovu rozšiřovat, tak je tam spousta aktivit z naší strany, který prostě se snaží jako na to nějak upozornit, že to připomínkování je a že by bylo dobré to připomínkovat a tak. Ale prostě není to naše priorita a není to naše, protože tady je spousta dalších jako už institucionovaných environmentálních organizací, které tady tohle řeší, které lobujou a které tlačí na politiky. A není to naše role úplně.
Já teda myslím, že ta role zelených, že teda sehrála celkově velkou úlohu tady vůbec v zelených hnutích, protože podle mě teda samozřejmě to spojení Bursíka s Topolánkem, to byla totální diskreditace zeleného hnutí, to jako si řekneme úplně dobřeně. Navíc se k tomu ještě namotali takové věci, že v tu dobu tedy začínaly takový ty sice hezký, dobrý, ekologický témata, jako solární elektřina a tak, ale protože to bylo právě tady s těmi lidmi typu Topolánek, Langerio a celá ta tři tečky, tak se tady to dobré téma totálně přetransformovalo v to, co umí jenom oni, to znamená v rozkradení obrovských miliard z tohle státu. Je to, funguje to bohužel až do teďka, protože víme, že se platí ročně kolik 35 nebo 40 miliard na solární, trošku jsou tam i bioplinky, ale tam se to naštěstí nedostalo, tolik teda tam je zlomek, jo. Ale ty soláry prostě dělá nějakých 30-40 miliard ročně, na který se platí, ještě se ti pěkně v pár let bude platit. A tohle se tím pádem pro lidi smezlo, jako ekologický téma, tady sedím s těmi hruzami, jako když to bylo nečasem, ale tak prostě ta šílená 6 let, které byly. Takže se to totálně jako diskreditovalo. Teď je otázka, co s tím, protože já se těžký do tady těch starých věcí nějak hrábnout, protože kdokoliv se snaží teď jít do těch, jo, a rozkrývat některé takové ty různé věci, co se děly, a ať je to tykač nebo bakala, tak jsou prostý tlaky těch lidí, kteří s tím něco chcou dělat. Takže nějak do toho jít je těžký. Navíc asi to taky předpokládáte, že se určitými způsoby toho účastnili ČES. Jo? Třeba tak, že se odkupovali ty, co se nestihli, ty, jak se to koutilo, dalo se to dočet, to se prostě zajistili ty kojité různý klány kolem kritiků, Janoušků, všechno to teď nebylo, nechci spojovat s konkrétní jméně, ale to prostě tato věc. Takže tohle je jako obrovský balvan, že ty lidi prostě chápou už ty ekologické témata, zejména tímhle prizmatem, a proto řekl bych normálních lidí, kteří nemají téměř osobní zájem, alebo jsou nějak tak nadšení tím tématem, tak se s tím nespojí. Jo, to tak jako no, já s vámi úplně souhlasím, jako akorát, že ta knižka vlastně jako časově končí někde v začátku 2002, jako tisíciletí a zabírá s tím radikálně ekologickým aktivitama. Vlastně, no, a já s souhlasím, jako, že na celkový, jak to společnost vnímá, ekologický environmentální témata, jako ten vstup jako ze strany zelené té vlády a pak vlastně celý ten kauza kolem solárních panelů a takhle, jako, že měla. Ale to říkám, to je mimo jako téma té knižky. No. Já vím, no, ale že toto je podle mě tak podstatný, že já neberu, to je v pořádku, ale že toto minimálně je to jedna z dominantních rolí, která tam hraje. Ale ještě bych tomu dodal, že já třeba paradoxně vidím, že by, co tady řekl soused, že jako přesunul do politiky, to úplně ještě nevím, jak se to věne, ale relativně si myslím, že se v blízkých letech může vyskytnout znovu šance a jenom o to, aby to znovu ekologické hnutí neprošvilo. Jo? Což normálně znamená, že se tak udělá sebereflexe, to znamená, řekne si, že to bylo špatný a že aspoň něco s tím dělat, podpořit ty, kteří s tím něco dělat chcou, no. Což to zapadá různě, jako asi nebude Kalousek nebo Odec, takže asi chápou všichni, ti asi do toho moc nepůjdou. Takže to, ale paradoxně, ono se totiž část tohoto elektorátu přesunula, bylo to vidět v předchozích, ale už i v posledních volbách, do sektoru pro pirátskou stranu. Jo, podle mě pár procent tam těchto voličů skončilo. Jo? Takový mladší, aktivní, ale prostě Bursík a biomasa byly takový šoky pro ně, že to už jako ne. Takže oni jsou teď v elektorátu pirátské strany, která poměrně silná, ale zase víme, co se teď děje, že to bylo úspěná znaně, že a všichni tam byli jako od Kalouska po Babiše, ale teď, když vidíme, co jako oni dělají, tak oni se vlastně s Kalouskem, spojili se s Kalouskem, Rittigem, Janouškem, celou tuhle partou proti Babišovi. Jo? To je teď, co jako udělali. A podle mě během pár let, to zase části tomu elektorátu dojde, že tohle asi není úplně to, co ty Piráti chtěli. A odštěpí se od nich, nebo zase vyfiltrují se z nich zase ti, co mají ten protestní hlas přes ekologii. Jo? A zase další zklamání, jo, voliči, když to ještě teď není vidět v preferencích a tak, ale to říkám, to bude chvíli trvat, které si dokázali lidem trošku pomalej. Tak až se tady zase jako vynoří, jo, z toho operáckých a protestních hlasů, to vynoří se směrně ekologický témata, tak se podle mě vyskytne zase určitá jako možnost pro to, aby nějaká ekologická strana, úplně teda jiných typů názorů a tak,
se objevila možná po pár procentech postupně se možná přes tu pětku měla časem přehoupla. Takže to jenom tak, to nevidím úplně černě, ale k tomu je potřeba odpracovat si to své. No, to znamená přiznat si to, co se stalo, což na doufám teď je, když se příliš neprotestovat, a potom dobře číst toho, kdo co chce, a ne takový ty pseudo, co se objevují někde zmanipulovaný občas na Facebookích, jo, na ně a do koše a všechno, ale kdo opravdu co podporuje. Jo? A kdo třeba, a to bych se zeptal třeba vás, navážu na to dotaze, jaký je vůbec stav teda vlastně limitek. Jednak pokud vím, tak to rozšíření nakonec proběhlo v takové té relativně zvýšené části, která zasahuje do těch jako přímo, že by se tam dělala velká expanze. A vím, že se jí podařilo naši stěloni zabránit další nebezpečné věci, to se týkalo prodeje z ČEZu, ty elektrárny se pořád letu počerady, Kvalitice. Ne Kvalitice, ne, ty patří nebo Počerady, anebo Krunéře, ne? Počerady. Počerady. Hmm. To byl samozřejmě zájem Čechkovu a Tykače, na to svý úlík, který tam je, tak si k němu, protože to byly zase už mnoho let staré dohody, které se ještě dohodly s tím Romanem, že a tak, a víme, jak to bylo v rukách výhodný pro ČES. Ale naštěstí by ti jako samozřejmě ředitela tak a představenstvo tlačilo na prodej, no. Tak naštěstí ministerstvo financí tehdy... Tam tehdy Babiš hodně zahrál svoji roli, no. Pozitivně, doufám, že jako se to snese, že se to tady taky někdy řekne. Pozitivně přes dozorčí radu tomu nezabrání, tomu tak průšvímu hrozícímu, jo. Takže je to tedy teď tak, že ta, protože tím pádem zase není takový tlak na ty limity, protože jak si není, ten by to chvám stál, že ve stejné společnosti. No. Jo. Takže je to takhle, a jak to vypadá do blízké budoucnosti, když se obávám, pokud vím, tak ČES má ještě nějakou, respektive Čekou má ještě další opci na to znovu to požadovat. Jo, za... Právě teďkon, to jsem zmiňovala, tu EU, probíhá vlastně připomínkování, já nevím, jak je, já jako celý název nevíš. Takže to, no, prostě nějaké posouzení dopadů na životní prostředí, víceméně pro rozšíření dolu Bílina znovu, což je ten důl, kde jsme byli v loni, který jsme v loni obsadili. A teďkon probíhá připomínkování veřejnosti, takže pokud se tomu určitě něco chcete jako načíst dál, tak to doporučuji teďkon jako aktuální ta Bílina. A tam právě zase hrozí, že by se něco rozšiřovalo, ale není tam, jako ta přímá hrozba není tak vysoká, ale už to chceme teď jako sledovat a hodně se tomu věnuje i Greenpeace, co vím teď konc, a myslím, že i Duha, ale tam se nejsem úplně jistá. Každopádně jako víme o tom, no, a budeme o tom dál informovat. A důležitý bude pohlít na ty počerady, že pokud já se pamatuju, tak tam to bylo pro vstupu dělané několikrát, jo? Že jo. On čekal na ještě několik možností, nevím, jestli jednou dvě požádat znovu o ten odprodej. Pokud se tomu nepodaří zabránit, tak ty limity s vysokou pravděpodobností prasnou, protože on to tam prostě bude chtít napojit do těch inovovaných počerů. Zároveň tam ještě jako u těch elektráren teďkonc je jako otázka toho, jestli vůbec projdou, jak teď je nová evropská legislativa ohledně jako limitů spalin a nějaký požadavky na filtry, který většina elektráren tady v Česku nesplňuje. Takže teď jako je zajímavá i ta kauze kolem toho. S tím, že kdyby se jako přijala tady tahle stanová evropská vyhláška, tak by se museli jako zavírat, anebo jako hodně nákladně jako dělat renovace. No. Rozšiřování těžby na pletiv se hnědého uhlí se teď chystá i na polské straně německo-česko-polského pomezí. A na to jenom upozorňuji, ale chtěl jsem spíš říct to, že to zůstává jaksi v zákrytu, protože nejenom i sociální vědy, natož jiní lidé mají tendenci myslet v hranicích toho státu, národně státní politiky, a co pokládám právě za hrozně důležitý a inspirativní u těch novějších sociálních hnutí, jakými jsou limity zástupci, je překonávání tady toho myšlení a způsobu jednání v těch hranicích státu, což bylo vidět třeba i na tom, že se toho Klima Campus zúčastní třeba do stovky lidí z celé Evropy, v případě i mimo Evropu, že ta komunikace probíhá automaticky přeshraničně nebo bezhraničně. Jo,
tak tam je i hodně jako důležitý to, že právě ty zahraniční inspirace byly pro Limity hodně zásadní, že prostě jako komunikujeme velice živě právě s lidma z Ende Gelände, potom z jako Reclaim the Power z Anglie, a nebo teďkonc máme hodně intenzivní spolupráci právě s polskými skupinami, protože tam teďkonc v Katovicích bude další kop, zároveň se tam připravuje vlastně polský klimatický kemp, takže tady tyhle jako nový klimatický hnutí spolu komunikují hodně, hodně se potkáváme a vlastně snažíme se právě jako přiblížit nebo vlastně začít jako lidi učit vlastně uvažovat tady v téhle jako mimo, v tady tý jako rovině mimo národní státy, který právě jako s klimatickou změnou jako ztrácí smysl. Mně se na to možná vlastně přijde právě zajímavé, jak ty environmentální problémy dobře ukazují, jak to uvažování v konceptu těch národních států a nacionalismu prostě jako nefunguje, které byl zmiňovaný ten polský důl Turov, který se tam rozšiřoval. Co vlastně jako důvodní obavy rozšiřování toho dolu povede k tomu, že vlastně český obce tam na Frýdlansku přijdou pitný zdroje jako do vody. Tam prostě vidět, jak jako ty dopady, ty těžby uhlí. A teď, když obmyslíme ty klimatické změny, ale v tom lokální, ty lokální dopady okolo toho dolu vlastně jako nerespektují nějaké národní hranice, že jakýkoliv, jako když se podíváme trošku do budoucna a chceme řešit vlastně ty otázky, jako to, klimatu a těch problémů, tak nelze jako uvažovat jenom v těch úzkých hranicích národních států. A to environmentální hnutí, o tom vlastně ta knižka vždycky už od těch 70. let byla vlastně mezinárodně propojený a v té první kapitole vlastně ukazuju, jak to vlastně, jak ta idea toho jako kolovala napříč vlastně těma hranicama, jak se vlastně různý ty hnutí mezinárodní jako inspirovaly, jak ta inspirace šla z Německa do Ameriky, z Ameriky zpátky do Anglie, z Anglie zase do Německa, že vlastně ta idea klimatických kempů je vlastně od roku 2006 to vzniklo v Anglii, v tom radikálně ekologickém americkém hnutí. A teď najednou vidíme, že vlastně to dominantní, kde je Německo a z Německa se to zase šíří jako do Čech, do Polska, do Holandska, že vlastně zajímavý, jak ten environmentalismus se už vlastně od svého začátku jako mezinárodní moc se to nerespektuje, ty národní hranice. Mám dotaz na pana Nováka. Viděla jste hnutí Duha a třeba hnutí Brontosaurus? A mě by zajímalo, jestli byste do této skupiny třeba zařadil i skauty v Česku, anebo jestli třeba v té knížce zmiňujete takhle. Skauty tam se nezmiňují, ale docela jako zajímavý, že... A třeba proč je nezmiňujete? Že já myslím, že skauti ani nikdy se jako neřadili jakoby součást environmentálního hnutí, když to jako vytermatizovali. A docela zajímavý, že spousta lidí, kteří byli jako nějak aktivní, že si třeba chodili do scoutu, že ten scout, a to teď vidím i třeba, jak dělám jiný výzkumy, díky nějakých jako alternativních politických hnutí, tak spousta mladých lidí, kteří se o něco zajímají, jako pro mě zajímavé, třeba prošli scoutem, a takže vlastně na to formování jako ty osobnosti v tom dětství bez pochyby jako scouting má nějaký jako vliv. Ale zmínil jsem z toho, protože ten skauti možná budou jakoby součást toho environmentalismu někde na okraji, jako možná to druhý, nebo možná někde na pomezí první, druhý vlny, nebo to ochranářství, že skauti ani by se ohradili to, proti tomu, kdybych jako řešil nějaká politická organizace. Takže oni podle mě, když už by tak by spadali někam do té první vlny, nebo do toho ochranářství, jako, nebo, což jako to, ale já jsem se vlastně zajímal o tu třetí vlnu, až i z toho důvodu, jako vlastně ten můj vzorný, jako úha vlastně do toho to jako všechno nezapadlo. Proto se tam nic nezmínilo. Jakkoliv nespochybnuju, že dělají nějaký ekologický dopady. To jako já nejsem scout, jenom jsem slyšel, že oni se zaobírají právě taky vztahem člověk, příroda, jak přežít v přírodě, dejme tomu. A možná to má k tomu trošku vztah. To má jako a bezpochyby na řada lidí. Jak, podobně jako vlastně, jak řada lidí, když tam popisuju, že trajektorie některých lidí byla jako punková subkultura, anarchismus, ekologická organizace, třeba ta radikální nebo jiný trajektory, může být jako scout a hnutí Duha nebo čas a to je jako vlastně zjednodušeně argumentovat vlastně celý ten proces, jak je taky dívat, co to hnutí umí, jak vlastně ten tok těch peněz, kam směřuje, až po nějakou tu revitalizaci té krajiny,
kolik pak jich nás hledem nese vlastně samotný ten stát, který vzhledem na svůj žádný zisk. Tady na to já úplně nejsem odborník, ten byl nejlepší a nekrovenský, který je Greenpeace, který... A v limitech, který na to má fakt docela dobrou přednášku. Můžeme se pomluvit tady a pozvat si ho sem, že ten vlastně o to má, má to vlastně zmapovaný. Co zajímavé je právě to, jak řada vlastně, jak ty zisky často vlastně odtejkají do soukromých kapes, ale ty náklady na to reportingy nebo rekultivaci krajiny je jedna věc. Ale prostě bych měl mluvit o rekultivaci i sociální hodnotový jako celých severních Čech, který tam byli vydrancovaně, tak by mluvili o nějakých ekologických změnách, tak to evidentně jako nese jako celá společnost a zvolené jsou to jako ty těžaři. Takže, ale to jako bych cucal z prstu, jako to jsou horníci jiní. Ale co je podle mě zajímavé jako do budoucna, že pokud tady to hnutí klimatický má vlastně jakoby tezi jako o klimatické spravedlnosti, ta klimatická spravedlnost se netýká jenom vztahu sever i jich, ale vlastně týká se i když zůstanou uvnitř toho národního státu, která by prostě v případě, kdy bude docházet k útlumu ty těžby v severních Čechách, by prostě ty dopady nesly jako ty zaměstnance, ty jejich rodiny tím, že jako přijdou o práci. A myslím si, jako, že a to je politický téma, aby prostě náklady toho transition, toho přechodu k nefosilní energetice vlastně dominantně nesly ty, kteří na tom celou dobu jako vydělávali. Takže to znamená týkač a tady ty, takže podle mě je důležitý, aby tady bylo hnutí, který prostě bude politicky tlačit na to, prostě ty ekonomické dopady, které budou evidentně, jako, aby prostě nenesly ty lidi z toho regionu, aby to nesly jako ty vlastníci těch dolů, kteří na tom x let jako vydělávali. To si myslím, že ta klimatická spravedlnost a to je něco, co by vlastně mohla oslovit i vlastně Čechy, který je vlastně ta globální klimatická spravedlnost uprdele, jako, že se potrápí na ty ostrovy jako v Tichomoří, ty většiny české společnosti víc lidí ukradený. A vlastně jako předjíst tu otázku té klimatické spravedlnosti, ukazovat ji vlastně na tom našem jako lokálním, bych třeba národním kontextu, vlastně vztah mezi jako centrum je Praha a periférie, jako to si myslím, že je důležitý, aby prostě ty lidi v těch severních Čechách neměli pocit, že to klima hnutí je něco, co jim bere práce a obživu. Myslím, že je to třeba důležitý říkat, že to klimatická spravedlnost počítá vlastně tady s tím lidem. S tím, že já na to možná ještě navážu, že existuje, to teď jako se zpropaguje trošku duhu, existuje od duhy velice dobře zpracovaná jako taková brožurka, jmenuje se Atlas uhlí, kde právě je přímo jako z kontext, daný do kontextu i to, kolik se vlastně reálně za uhlí zaplatí, že právě jako řešejí tady tyhle ty dopady na zdraví a na tu krajinu. Takže doporučuji vlastně třeba ten Atlas uhlí jako na nějaký aspoň jako základní informace, že to je jako dobrá věc. No, já jsem měl otázku na Arnoštánváka, ale už to asi trochu mluvil, mě zajímalo to. Jak byste predikoval nějaký další vývoj českého environmentálního nebo středoevropského? Jak před jakýma výzvama stojí a kde stále? No jedna ta výzva, já jako nechci moc nic predikovat, protože říkám, jak jsem zmiňoval na začátku, že když jsem začal psát tu knížku, tak jsem měl vlastně pravdu, že mě to jako za historii jako předběhne, takže to nebudu predikovat, ale ty výzvy před kterými stojí, jedna je právě to, co jsem teď tady říkal, že environmentální hnutí nemůže být jenom environmentální, to klimatický je, že prostě musí být i sociální. Znamená, že to téma té klimatické spravedlnosti je vlastně hrozně dobrý výchozí bod, ta dobrá osa, vlastně okolo, který z toho hnutí mělo točit, ale nejenom jako severy, ta vlastně ta spravedlnosti je vlastně tady jako v Čechách, že vlastně to hnutí musí být. Ale prostě to nebylo jenom o životním prostředí, jako bez lidí, ale vlastně o tom, že prostředí jsou lidi, jako sociální vztahy, politické vztahy a tak dále, že vlastně si myslím, že to hnutí musí být mnohem cíkoby sociální a hledat nějaký spojence jako ve sféře, jak jsou odbory, zaměstnance, tak, že bez toho jako se nějakých značných jako zásadních změn by nedosáhne. A myslím si, že by nějaký náznaky zahraničí jsou, že ale i tady v Čechách, že třeba současní vedení odboru, jakkoliv jsem ke odboru jako skeptický v některých těch momentech, tak myslím, že vlastně současní vedení odboru ten středu, ale jako, že nějaký potenciál nějakého účastní koalice tam je.
Bohužel se to netýká těch hornických odborů, který vlastně pořád jsou vlastně částí jako ta převodová páka těch vlastníků, ať už je to severní Čechy nebo Moravá, kde celorny to vlastně docela se ty odbory hodí. Ale to si myslím, že to je jedna z výzev, jako aby to environmentální hnutí se našlo cestu těm jako pracujícím a těm zaměstnancům, už skrze odbory nebo skrze nějaké neformální kontakty, nebo hledám cestu vlastně k těm lokálním místním obyvatelům v těch severních Čechách. Řada vlastně těch konfliktů a hlavně uhlí se týká severních Čech, kde je to teda jakoby stížený historicky, že ty lidi tam úplně nemají moc jako byli sídlení, jako je tam takový specifický vztah k té krajiny, k té minulosti. Je třeba zajímavý, když se vlastně srovná o severní Čechy s Beskydama, že Beskyda, když chtěl Bakala obnovit vlastně těžbu uhlí, tak se tam zvedla taková vlastně vlna, vlastně, jak se jmenuje to vesnice. Frenštát, to Praskovice, tak se jmenuje, tak vlastně tak nějak žili. No, tak se vlastně zvedla taková jako jasná jako vlna jakoby odporu, která šla od místních obyvatel přes nějaký aktivisty a tak dále, až prostě po spíš starosti obcí, i že vlastně to nějak jako neprošlo, protože to bylo vlastně v těch severních Čechách, ty lidi jako sedí na té větvi, kterou si potřebu podřezává, ale vlastně jako ta potřeba té práce a jako specifický vztah té krajiny. Takže to si myslím, že je výzva, která stojí jako před tím fundamentálním hnutím tady, který vlastně v těch minulých letech, od těch 90. let, tím, že se vlastně stali z nich tak jako experti, který vlastně no, některý lidi mi to říkali, v těch, jako, že by to veřejnost nepotřebovali, že v momentě, kdy se účastnili správní řízení a tak dál, nepotřebovali mít odborné expertízy a právníky, aby se účastnili odborných řízení a nepotřebovali mobilizovat veřejnost, protože tady nechtěli jako budovat nějaký hnutí a tak dál. Do toho. A to si myslím, že jako se ukazuje se nějaké poučení jako i pro takový lidi, jako agresie, druhá Greenpeace, ty to myslím, že pochopili, že vlastně bez té mobilizace těch lidí, bez toho, aby tady vytvářeli nějaký hnutí a tak dál, se vlastně úplně nutné obejde. Takže to si myslím, že je jako výzva. Ještě aspoň tedy něco moc se mi líbí, co jste teď řekl, protože ona ta fáze totiž takového, jak se to rozkrávalo, rozebíralo ty soláky, co se dělali, ona může přijít, ještě to ještě není vrchol, to ještě může mít všechno určitý ty konce. U těch solárů třeba to, jak vlastně, co se s tím bude dít, je to sice otázka ani 5-10 let, možná ještě dál, ale už jsem tady slyšel, že některé ty panely ani vůbec nevydrží těch 20 let, co mají, a že už to, už to během pár let může u někoho být. A jestliže my dovolíme nejenom, že se tam, že přijdeme o miliardy, stát desítky miliard to v té fázi toho stavění a podpory, ale také to, kdo to potom bude likvidovat a tak, a to budou další miliardy, jo. Tak jestli tohle se nepohlídá, tak to dojde, stejně tak to je v severních Čechách to. A už se to stalo bohužel v OKDčku, kde kromě toho, že tam zmizely taky desítky miliard a vidíme, co ty peníze tady teď všechno dělají, jak manipulují s veřejností, jo, úplně jiným směrem, tak mimo jiné tam taky chybí technické rezervy na sanaci toho dolu. A to v součtu taky budou miliardy, to tam prostě hod v tom OKDčku skoro nezůstalo, jak bylo vyrábované po Bakalovi. Takže tohle už je bohužel příklad toho, jak to může dopadnout, když se to nepohlídá, když zase budeme naivně koukat někam jinam, u podstatě širších věcí, severní Čechy, severní Čechy plus všechny ty soláry a všechny ty věci. Takže jestli to takhle vedete, tak pohlídá. Tak jo, kupme si knížku, pojďme na Klimakem, díky, že jste přišli, přijďte zase a vám děkuji, že jste přišli. Děkuji za pozvání. Taky děkuji.